tam nějakou vačku rozstarou. Mi to tu cupuje boty. Gatě. Kesi, Kesi. Nechej jim to. Kesi. Kesi, já tě vidím. Kesi, já tě vidím. Ne, mordo. Ježišmarja, no. Ty, ale nech je to, já bych řekla, to je hra. Ne, děcko. Já jsem vám chtěla uno. Ať to můžete blbnout. A vy jdete mi zase pobotat. Zase mi jdete pobotat. Čůra. A ten už se napapal a jde si možná i lehnout. Oni se tak, víš, že... A oni ten... Takový ukňouraný jsem si všimla. Ježíš Maria, ty jsi ale hrozně vlezla do hříbě. Hříbě. Já už jsem zdegenerovala, vidíš, koní mojí doma je. Pozor, Aronek. Pozor, už jsou tady všichni. Kesi. Ty nechej tu botu. On má totiž to nejkratší srst tady ten, víš? Tak možná, že já nevím, jestli nechce jít dovnitř, že mu je kosa. On taky ukňamčený. Hej, ty, děcko. Jo, a tu to pode mnou sedí, čověče. On je taky, ale on je... Co ty to tu? Co ty to tu tančíš? Ježíš, děcka, ale... To šíbrá. Ty jeden pálí boku. Ty jeden pálí boku. Jo. Ježíš, pust to ucho. Bože, co tam jdeš pořešit? Hele, jestli té fenečce urveš ucho, Aronku. No to je trhač, to je normálně... Jo, už to vidím. Kde se gonu? Ari, Aronku. A to ona je ale taková bezbraná. No. Místo, kde... No. Další doufám. No ty už máš zuby, já myslím, že ty už bys měl jít v Kajsi Dodža k paničce. Ta už se na tebe těší a ty jsi malej trhač, malej rváč. On už má zuby jak hrom. Děcka. Ořech. Je. Má ořech? Aronek, tyran fanečky normálně, když se ten chce zežrat. Aronku, nechoď tam. Kesi, Keso, Kesi. A už si to dožer, no jestli oni už... Jo, a jak jedou. No a všichni, Pojďte z té strany. všichni najednou mají hlad, že? Jak začala... Ježišmarja. Drží. Konečně se jim podařilo. Jo. Šiši králi. Ale psi, kdyby se byli chytří a každý z jedné strany, půlka z druhé strany, půlka, tak ona nemůže utíkat dokola. Vidíš, ale oni prostě... Ale všimni si, že se nejvíc dere ten s tím bílým obojkem, s tím tady tenhle. Jo, Se no, nejvíc se smolí na tom mlíko. no, protože ti dva s tím... No, ale ten je na tom, Jo, a přitom se mi zdá, že to je ten větší než tady ten. jo. Ne?
Jo, to je ten větší, tady ten je nejmenší. To je ten, právě tak to máš ten, ano, že tím pádem on se napije toho mlíka a on ne. Tady ten. No, jeden z nich je... Ale tak mají to kozí mlíčko, tak je to... A to je teda ten hnědý, tady ten, co se ti zdá, ten nahnědlý, že? Jo. A to je ten, ukaž se mi, frajere. On má bílé ťapinky, barevný s bílýma ťapinkama, s krátkým. A má spodek čumáčku má bílý, ne? Dívej. Jo, má, vidíš? Aha, jo. Oni jsou jenom 4. Tady toto je To má taky? krásné děvčátko, to je holčička. Jo, to je ta holčička, ano. Ona má pacičku bílou. Pak je Aronek, to je, který on je, kde on je? Aronek je tady, u vlmínka. Ano, Aronek je pod mamou, největší travec. A pak máme 4. barevného a ten je tady? Jsi to ty? Ne, to jsi Fenečka. Tam, Aronek. tady s tím bežovým. Tady? Ano. Ukaž se, frajere. Tadyhle, ježiš, mu bucha srdečko. Bez hnědej, bez odznaků na nožičkách předních. Kesinka. Bez mě malému bolil. No. Ten má bežový obojek, ten barevnej. Fanečka má růžovej, tady má... Co ty to robíš, člověče? To už normálně ale začíná bolet, jak oni koušou. Mhm. Tady ten je tež takový velký, s tím růžovým obojkem. No, tady naše miminko, nejmilejší.